Davide, po delší odmlce jste odchytal zápas. Jak jste se cítil? Cítil jsem se dobře, těšil jsem se a byl jsem rád, že se to nakonec povedlo za 3 body. Co bylo příčinou vaší absence v zápasech? Angína mě skolila, bylo to nepříjemný. Ležel jsem, potil jsem se a možná jsem urychlil návrat na trénink a tím jsem tomu moc nepomohl a možná se to zbytečně prodloužilo, ale potom už jsem se cítil dobře a postupně jsem se do toho dostával a musím říct, že už se cítím dobře. Jsou to utkání ještě cítit, nebo jste se cítil 100%? 90%. Kdy vám utkání bylo nejhůře? Nejhůře? Asi na konci, kdy jakoby sice soupeř hodně střílel, vytvářeli si tam šance, sice jsem věděl, že už zápas máme pod kontrolou, ale tam zrovna jsem pociťoval ještě tu moji absenci při těch nedávných trénincích, ale dalo se to zvládnout a kluci to perfektně uhráli a zaplať pambu, že jsme to takhle utáhli do vítězního konce. Čisté konto vám pokazil Josef Mikiska, dalo se to chytat? No, dalo se to chytat, tam šla nahrávka ze strany na hráče na střed, ten to jakoby promáh a Mikiska to tam vymet, štrychlo mi to tágo hokejky, mrzí mě to, no, ale důležitý jsou 3 body do tabulky a 5. výhra v řadě. Jak říkáte, je to 5. výhra v řadě, dá se říci, že nyní hrajete tak, jak byste si představovali? To je otázka na trenéra, asi na trenéry. Vždycky se dá něco zlepšovat, ale já myslím, že se to krystalizuje. Sice ty přesilovky trénujeme furt, není to úplně podle našich představ, ale góly jsme dali, takže to je důležitý. Co říkáte, jak válí váš kolega Luboš Rob z Českých Budějovic? Tak válí. Padá mu to tam, tak snad mu to co nejdíl vydrží, no. Jen aby mu to nestouplo moc do hlavy. Občas se tam nedá poslouchat, no, na tom bytě, ale já si ho zkrotím. Při tím zápase vás čekají, nebo čeká vás Jihlava, jeden z favoritů soutěže. Jak se na zápas s nimi připravit? Stejně se připravujeme na každého soupeře. Podíváme se na to, jak to hrajou a nečeká nás jednoduchý zápas, ale věřím, že nějaký body můžeme odsaď přivést, tým máme silný. Už jste proti Jihlavě nastupoval, jaký je to tým ve vašich očích? Aby upřímnej. Nemám rád Jihlavu, no, už od dorostu jsme tam jezdili s Budějcema, bylo tam vždycky těžký. S Budějcema jsme vlastně 8 zápasů po sobě s nima prohráli, no, ale tomu se ne, už nebudeme vracet, teď je nová sezóna, nový tým a já doufám, že tu Jihlavu porazíme. Už víte, kdo nastoupí v brance, nebo se to bude řešit teprve před zápasem? Tak my se to dovídáme den před zápasem, no, takže na to si asi musíte počkat. Obdržel jste klobouk pro nejlepšího hráče utkání, z dnešního utkání. Tak je to hezká tady tradice a moc si toho vážím. Děkuju.